Čambulík 98 vás vítá u hry s názvem Outlast. Ano, je to tak. Říkal jsem si, že musíme hrát víc hororových her, protože toho poslední dobou moc nebylo. A Outlast po mně chtělo kdysi hodně lidí. Já jsem se vymluvil na to, že můj počítač by to nerozjel, což byla pravda. Ale to už teď pravda není a jediná výmluva, kterou bych teď měl, je, že jsem moc podělaný. A říkám si, pane bože, styč se, jdeme na to. Já už jsem chvilku hrál, abych to tu nastavil. Outlast asi nemusím představovat, všichni znáte, novinář jde do nějakého institutu pro mentálně vyšinutý a najde tam něco zajímavého. Nebudem se tím zabývat. To ještě uvidíme. Rád bych hrál alespoň půl hodiny, abych se nepodělal hned na začátku, protože to by byla ostuda. Takže, jen pro blázny, no to víš, že jo. Já jsem blázen už jenom tím, že to hraju. Mně stačí normální. Není tady nějaká extrémně lehká skrytá někde tady nahoře? Není? Tak nic, tak normální. Hra Outlast obsahuje násilné scény, sexuální obsah? Vážně? Krev a sprostá slova! Kvůli tomu tady jsme, ne? Kurňa, jdem na to. No zajímavý zprávy teda. Už to vidím, ten barák, vůbec se mi to nelíbí. Jak se to jmenuje? Mount Massive Asylum. Oh. A přijdeme k bráně. No už se taky diví ta postava. Jak pak se jmenuje? Víme vůbec jeho jméno? Se možná dozvíme. Tak halo, otevřete bránu? Pane vrátný. Nikde nikdo. Tady jsou naše věci, máme kamerku, ano. Tu budeme potřebovat ve tmě na noční vidění, protože tady je všude tma, to je to, co mě odrazuje. No zkrátka nám někdo dal anonymní zprávu o tom, že se tady děje něco zajímavého a že bychom se měli na to podívat. No dobře, já mu budu věřit. Co to bylo, ta hudba? Co to bylo? Už se něco děje, prosím, ne. Tak, to je naše kamerka. Ta nám bude společníkem věrným. Zapnu noční vidění, nemůžu. Taká scéna, oh, já nic nedělám. No to zapnu sám. No, to noční vidění se bude ještě hodit. To je právě to, proč jsem tuhle hru nechtěl moc hrát. Už mě to sem hodilo? Ne, co? Ty tu není vrátný, kdo zavřel ty dveře? Pane bože. Ach jo. Já jsem taky podělaný u těch hororových her, ještě bude sranda tady. Tak je tu něco pro mě, můžu? Heslo dokce, aha, tak nic. Já jsem se chtěl otevřít ty vrata. Tak já tam asi budu muset pěšky. Hlavní důvod, proč jsem tuhle hru nechtěl hrát, je, že se tady nemůžete bránit, což kvůli tomu hodně lidí tyhle hry hejtí, jo, ale já to nehejtím kvůli tomu, já prostě jsem to nechtěl hrát, protože já jsem moc vynervovaný, jak když mám před někým utíkat. Jakože to je v podstatě jediné, co tady děláte, tak to nezvládám psychicky prostě. Já věřím, že jakmile na mě něco vyběhne, tak to pauznu a budu chvilku vyšilovat. Ale já věřím, že takovýhle reakce vás baví. Takže! Jsme tu! Použij videokameru, ukaž to. Proč jsem to měl použít? A máme nějakou novou poznámku. Stisněte N. Léčebna Mount Massive. Počkat, tady je napsáno, že od roku 2009 to opět funguje, tohle má být jakože funkční. No to nechci vidět, jak to vypadá, když to je nefunkční. Bože můj. O, teda ale vypadá to zajímavě. Pokud si dobře pamatuju, tak musím jít směrem tam. No, nekouká tady na mě někdo v okně? Nekouká? Oh, tamhle se rozsvítilo. Tam někdo je! Zoom! Jak je zoom? Oh! Pozdě. Pane bože, někdo viděl, teď se tam na ně domlouvají určitě. Až vejde, tak na něj bafnem. Se ani nemusí domlouvat, udělat to stejně. Mně stačí je vidět.
Tak, na pochodu tam hlavníma dveřma? To nevím, jestli je dobrý nápad, stejně bude zamčeno, že jo? No jo, no jo. Mě se tam dělá takový pruh uprostřed. Nevím, čím to je nějaký bug. Ale nevím, jestli to vidíte i na videu. Protože mě se to dělo občas i u Bioshocku Infinite. A nakonec to na tom videu nebylo vidět. A tady, to podleze, jo? Tu jo, to je pořádný skrčení. Máme tady první ukládání. To se mi vůbec nelíbí. No zatím je venku světlo. Nejhorší jsou ty pasáže, jakože když jste uvnitř, mezi čtyřma zdma, tak to je šedé. Jenže pak jsou tam pasáže, pokud vím, kdy jdete ven a je úplná tma, nevidíte ani prd. A musíte se nějak zorientovat a něco tam hledat, nebo co. Já věřím, že tam už... Zamčeno. Že tam už nedojdem. Už se smívá víc trošku, nebo se mi to zdá. No, nevadí. Tady máme žebřík, tak počítám, že pojedem po žebříku. Teď mi teprve říká, jak je zoom. Zrovna teď, když to nepotřebuju. Co to je za zvuky, ta hudba? Se mi vůbec nelíbí. Takováhle hudba si představuju, že ve filmu hraje přesně, když nějaká postava například leze po lešení a někdo ji sleduje, odkud přišla. A teď to zní jako hudba s osvícení, to se mi nelíbí už vůbec. Já to přeskočím? Přeskočím, dobrý, ten dává skoky lepší než... Já s rozběhem. Můžu sem? Musím sem. No a zatím máme 7 minut, já to budu nějak možná stříhat, takže nakonec to nebude tak dlouhý jako tady u mě, možná tam budu bloudit někde. Záleží jenom na mě. Já chci odehrát půl hodinu. Jakmile já budu mít půl hodinu, je mi jedno, jestli to po sestříhání bude 5 minut. Prostě končím. Tak, ale jdeme do... Ne! Ne! Ne, už takhle ze začátku, proč mi to děláte, čím to bylo, F-kem? Vidíte to? Ani to noční vidění moc nepomáhá. Je tu něco v této místnosti? Asi ne. Ježišmarja. Za chvilku tady na mě zasvítí nějaký oči a ježiši. Je víte, že já jsem úplně udělaný. Podělaný. I u toho Condemned. A tam se za stolik věcí neděje. Takže já musím jít sem. Dveře otevřu levou myší a myslím, že pomalu se dělalo takhle, jo. Haló? Tady je zábrana, tam nikdo nebude. Tady. Zábrana! Oh! Zatím je to lineární, zatím nemusím bloudit. Tam vzadu je něco. Počkat, vypni to. Ne, nic tam nevidím. Vidím krev! To je krásný znamení. Dobře. No, hygienická kontrola je asi zrovna jedna z věcí, co sem určitě nechodí. To je fešák. Zdravíčko, pane. Ten mě někoho připomíná, nevím koho. Asi mi o strejdu. Ten teda není takhle děsivý. Mít takovýhle strejdu, tak bych asi se nechal vydědit. Ježiši Maria! Co to bylo za zvuk? Něco v tom krbu? To nebylo jenom to zranění televize. To bylo jak nějaký netopír. A ten chlápek se mi vůbec nelíbí. Uděláme si záběr, jo? No dobře. Otevřu pomalu. Pomalučku, polehoučku. Haló? Ve dveřích A215 zřejmě bylo něco nebezpečného, protože to zadělali. Tam byl nějaký steklej pes. Pes baskervilský. No za mnou snad už nic nevyběhne, tam jsem to proskoumal. Tak můžeme jít v klidu dál. Ježišmarja, tady se budem takovýma mezerama prohánět. Ten větrák byl zapnutý do teď, nebo se zapnul až teď? Pardon, musel jsem to přerušit, asi na půl hodiny. Ježiš, já se lek ty jeho ruky. On se chytne takhle. Oh, to je dobrý. Ale nemusel by to dělat, akorát mě zbytečně děsí, když se tu nic neděje. Tak co pak tady máme? Máme tady baterku. Oh, ta se bude hodit, protože když nebudeme mít baterky, tak neuvidíme ve tmě vůbec. Nebudeme moct zapnout to noční vidění. No. Jsem byl přerušený sice na delší dobu, ale jsem pořád odhodlaný to dneska dodělat. Tamhle je pootevřeno. Já zkusím tyhle dveře. Ježišmarja, já doufal, že nepůjdu otevřít. Hej, zavřu. Jde to zavřít. Radši budu dělat, že tu nejsem, kdyby někdo procházel. Tak, nalezené dokumenty jsou ječkem. Logicky, jako dokumenty. To si můžete přečíst, jestli chcete. Já se to přečtu pak při editování, teď se tím nebudu zabývat.
Tak. Pokračujeme, já to tady za sebou zavřu radši. Když nevím, jestli je to dobrý nápad, kdybych sem potřeboval utéct. Já to radši nechám otevřený. Bohu, co tady na mě vyleze za chvilku. Ne! Proč? To byly záchody. Oh. Dobrý, tak tam jsem ani nechtěl. Děkuju, že jste mi... Zkusím to otevřít. Tyjo, že bych byl tak statečný. Nechce se mi do toho. Nebudu vám lhát. Díky bohu. Děkuju moc. Užijte si to tam. Nazdar. Sakra ty zvuky tady. Mě vůbec nebaví. Je něco v lednici? Jde otevřít lednice? Nejde. A máme tady nějaký chutný jídlo. No jo, nějaký špíz. To vypadá výborně. Tohle taky vypadá velmi dobře. Já tam musím jít. To kape, to prosakuje stropem. Tak mají fakt trapný podlahy. Tak nejenom, že hygiena, ale už i architekt by jim to tady zavřel. Tak, jdeme do šachty. Tak v Half-Lifeu. Oh, kam mám jít? Vede sem něco? Ne. Máme jít sem. Tak dobrá. On si zapsal tu... Já jsem musel předtím zapnout... A! Někdo tam je. To je ten ze záchoda. Vyšel ze záchoda. Díky bohu, že jsem vylez nahoru. Tyjo, já se tak bojím u těchhle. To je strašný, kolik máme za sebou. Tak třetinu, co jsem chtěl natočit dneska. Bože můj. Já se z toho zblázním. Půjdu pomalu. Nebudeme tady zbytečně utíkat, aby jsme naběhli někomu do rány. Zase jsem se lek v svojí vlastní ruky. Proč to děláš, ty blbečku? Tak šup dolů. A je tu ukládání. No tak tady vidím, že je zábrana, takže tam nevlezu. To je snad i lepší. O, tady to hezky svítí, tady se mi líbí. Do žádný tmy bych teď lézt nemusel, prosím vás, jo? Tak jdeme sem. No! Kolikže ještě tak 20 minut? Já tady umřu, dámy a pánové, já tady umřu. Nejenom, že v té hře, já i ve skutečnosti umřu. A ta hudba by mohla... Nechte to s tou hudbou, stačí. Jo, já ho viděl, stačí. Vypněte to. Vypněte tu hudbu. To je ta nejhorší část na tom. On nemá hlavu? No jo, on nemá hlavu. Ale nestrácej hlavu, kámo. Ježišmarja, další visící cápek, ten taky nemá hlavu? Nemá hlavu. Ježiš, snad tady na mě něco nevyběhne, já jsem si blbec zavřel dveře. Tamhle někdo napichnutej. Ahoj, ježišmarja. Nějak jsem to čekal. The very. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors for security control. You have to get the fuck out of this terrible. To by mi bez tebe, to jsem měl v plánu přesně. Není tady nějaká baterka nebo něco? Když už se tady procházím. Mně už dochází, já mám 3 baterky jenom. Krucinál. A tady jsou ty hlavy. Aha, už to vidím. Koukají na mě, svítím v oči. No. Tak chlápek mi řekl, že mám co nejrychlejš vypadnout, to by mě napadlo i bez něj. A já právě, jak já se tady zdržuju vždycky, jo. Tak. Mi budou docházet ty baterky určitě často. Tak já budu v těch tmavých místnostech. O, žmada, tamhle někdo jde. To je ten svalouš. To je ten hlavní svalouš, co nás tady má nahánět. Tak něco si zapsal, to se ten chlápek, jenže já nevím, kde to je. To není ono, to jsou ty dokumenty, co najdem. Kde najdeme... N, jo, tady, poznámky. Poznámky jako notes, to už dává smysl. Proč je J jako dokumenty, jo, jakože žurnál, už to chápu. Tady je nějaký neslušný slovo. To vůbec neřek. No, takže zajímavá poznámka opět. Vůbec. Proč nepíše s háčkama? Když to píše ručně, mohl by klidně ty háčky dělat. Tak, tohle je hra, kde by se mi fakt hodilo rychlý ukládání a rychlý načítání, jenže...
Ani ne tak to načítání, jako spíš to ukládání, abych to ani načítat nepotřeboval. Prostě ten blbec nemůže s sebou vzít baterku. To je takový problém sehnat si baterku, nebo nějakou tyč, kterou přetáhne to cápka. On šel sem, takže tam já nejdu. A dole jsou nějaký počítače. O, tam nějaká internetová kavárna. A hodně krve. Ach jo, zkusím jít za ním. Je to dobrý nápad, můžu jít jinam. Asi můžu jít jinam, ale... Díky bohu, já jsem tak rád, že je tady všude zamčeno. Děkuju vám moc, děkuju moc krát. Tady to je zabarikádovaný. To vypadá nějak líp než ve skutečnosti. Tady to nevypadá tak hrozivě, to bylo asi focený přes den. Tak, tady se protáhnem. Little pig. And who are you then? Cecek, uzdi prd, těší mě. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Propaganda. Tak tenhle jumpscare náhodou znám. Byl i v nějaký ukázce z té hry tenkrát. Nový úkol, uteď z léčebny. No a divo to se snažím celou dobu, kurňa, ne? Tak, úkoly jsou v deníku. Uteď z léčebny, dostaň se do dispečerské místnosti a odemkni hlavní vchod. Jo, tady mám i poznámky, dokumenty, dobrý, tak to budu dělat tabem. Dobře, mám si odemknout hlavní vchod. To nebude tak snadný. O tom odejít z tohohle institutu je celá hra. Oh, proč to nikdo nemá hlavu? To je ta jedna věc, kterou by právě vrátný neměl udělat. Ztratit hlavu. To je přesně do co, pane bože. Tolik vnitřností nemůže být jenom z něj. Tolik toho člověk v sobě nemá. Tady je plno počítačů. Já se mám dostat k nějakému jinému počítači. Tady je pan Vrátný. A pan Vrátný vážně nestratil hlavu. Pan Vrátný je docela v pohodě. Teda v rámci možností. Ukaž to. Vzít dokument. Ječko, že? Takže, čteme. Něco se stalo. Nějaká kontaminace okolí. A zaměstnanci museli podepsat, že to nikomu neřeknou. No tak, to je fajn. To jako v Černobylu. Jak se to tajilo několik dní, než Švédi vlastně přišli na to, že z Ruska k ním jde radiace. A zase je tu tma. A tam je zase světlo. Já nemůžu jít jinam asi, co? Já to zkusím tamhle tím směrem. Proclaim the gospel. Tak tady jde o nějaký náboženský hovadinky asi. Ne, tady je nějak hodně... Aha, tak já se podívám těm počítačům radši. Tady mi přijde, že nějak hodně cest. Proč někdo dal stůl s počítačem před ty dveře, proboha? Ty, já to tady prohledám, já bych se mohl podívat po baterkách, co? Protože já vidím, že budou třeba, zdravím pane, nemáte u sebe baterku? Nemá. Ale že by ani hlídači neměli normálně, jakože baterky, tím myslím teďka flashlight, ne, že baterky do baterky, ale baterky, co svítí sami. Ty by nemuseli kytka. Jsem se málem lektý, málem jenom jsem se lektý kytky, nelek jsem se vážně. To už by bylo otřesný. A tady zase vede nějaká krev. To je super. Oh, něco tady je. Dokument. Tady je čtení, proboha. Tak se ho přečtem. Tady to jsou spisy někoho, kdo má vyrážku a nějaké trauma. OK, zavřít. Jdeme dál. Ty ťápoty jsem nechal já, nebo? Ukažte to. Ťap. Jo, to nechávám já. To je hustý. Něco se namalujem. Já jsem chtěl srdíčko, jenže ono to po třech asi tak zmizí. No nic, jdeme dál. Já tak mám nutkání zmáčnout tu F5 a dát si quick save. Jenže to mi nevyjde. Haló? Je, nějaký pán na vozíku, a hejbe se. To je super, že se hejbe. Já mám radši ty pány bez hlav, co se nehýbají. Haló, tady zamčeno. Prosím. Je. Ale počkej, tam já můžu jít, vlastně. Kdy to jsem mohl obejít a jít tam normálně. Počkat, tak kam? Kudy kam?
Kudy tudy do Betléma? Tady máme přehlídku generálních tajemníků ústředního výboru komunistické strany Čech a Moravy. Super. Ty jsem tady chtěl potkat. No tak kam? Tak budu tomu věřit a půjdu za tímhle pánem, třeba mi poradí. Pane, zdravíčko. Můžete mi říct, kudy se dostanu ven? Ukážete mi směr Plzeň, prosím vás. Haló, pane? Pane, to je Voldemort? Pane Voldemort? Haló, ukážte se. Sympaťák, sympaťák. Dobře, tak ani ne. Vypadá jak něco z toho nového Cruiseho filmu o té mumii. Ano, tak jsem myslel mumii. Nevím, proč jsem to popsal tak složitě. Vypadáš jak mumie. Sorry, že to musíš slyšet ode mě. Tady pánové, koukají na televizi. Nazdar. Aha, dávaj Dextra. Že jo? Nebo Akta X? Já ti to zakryju. Koukám, že já ho zajímám tak stejně. Tady pan si hoví. Větrá mozek. Zdravíčko. Vypadá jak nějaký záporák z nějakého Schwarzeneggerova filmu. Tady pán má nějaký problém. Tady pán má ohřelou nohu a ta druhá vypadá jak umělá. Aha. To jsi měl spíš vyměnit tu ohřelou, ne? Teda ale ty zvuky. Proč mi to děláte? Nebylo už ukládání někde tady. Mně by se to hodilo. Ale ještě mě nikdo nenahání. Neměl bych to zakřikávat. A já doufám, že se k tomu dneska nedostanu. Co dělá tamhle pan Voldemort? Ten je v pohodě. Pan mumie. Haló? Já mám pořád 3 baterky. Počkat, hoši, já se podívám, ještě nemáte tu baterky někde? Můžu běhat. Nemáš u sebe baterku? Haló? Se drbe na koulích akorát. Místo toho. Co pak tady máme za knížky? Nějaký detektivní romány, určitě špionážní. No nic, čekal jsem těch baterek víc, teď já tam mám na tu nejlehčí obtížnost. Asi s tím normální nelhali. Respektive lhali, tady není normální vůbec nic. Jdem dál. Zdravíčko! Tady je zase někdo skrvavenej. Já zavřu dveře radši. Teda jestli ten skrvavený pán na mě vyběhne, tak jsem to dělat neměl. A za oknem je najednou nějaký větší světlo. Kam tady vidíme? Vůbec nikam. Teď kdyby se něco objevilo za tím sklem, tak bych se postral. To by bylo vtipný. Pro vás. Tak pane, ten má tu kartu. Má kartu. Měli jsme získat nějakou kartu? Ne, myslel jsem měl dostat do dispečerské místnosti. Tak asi k tomu potřebuju kartu. Dobrý, tak já jsem ji objevil, ani jsem to nevěděl. Já si tu kartu teď vezmu. Ty budeš v klidu sedět, jasný? Sedíš? Dobře. Ukládání! Jde otevřít zásuvka nebo něco, kde bych našel baterku? Prosím, baterku, dejte mi ji. Aspoň jednu. Já mám jenom 3. Bude jich potřeba určitě hodně. Můžu skákat. Oh! Co je to tu? Baterka! Vem to! Vem, já jsem se bugnul. Já nemůžu po ten stůl? A můžu asi tudy, co? Ukaž to. Kudy? Tudy. Ha! Já věděl, že se to vyplatí do prohledávání. No výborně. A je tu rádio. Rádio jde pustit. Tady pán si ještě naposled pouštěl 80-kový hair metal, nebo nějaký kabáty, než ho to skolilo. No poslouchej, kabáty nějakou dobu by nějaký skolilo, no. Tak já jdu zpátky. A asi tím myslím úplně zpátky, co? Musím to projít kolem toho, kde mě pokřtil nějaký ten kněz, nebo co to tam se mnou dělal, pro boha. Tak pánové, doufám, že vy se v klidu budete koukat na televizi a necháte mě bejt, jo? Jste tu všichni 3, dobrý. Ja, dobrý, co? Jo? No? Ne? Fuj! To se natočím. O, co se ti stalo, pane bože? Já už jsem se taky ukopal palec, ale ne takhle hrozně. Tak se mějte, buďte v klidu. Hodně zdaru! Pane bože, to jsou magoři. Tak co vy, pane? Už na ně promluví. AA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 
Ty si dá pěkný hypochondr, ty ten vozík přece vůbec nepotřebuje. Jo, potřebuje, koukám. Nějak se plazí. To bylo hnusný! Já jsem se tak vyděsil, že jsem ani neposlouchal, co mi říkal, asi říkal něco důležitého, co ono, to je jedno. Nikoho nezajímá, si to přečtu při editu. Tak, jdeme zpátky. Doufám, že ten svalovec, co mě schodil, si myslí, že mě zabil a budu mít klid. Ale začínám z toho chraptět. Už moc dlouho točit nebudu. My už skoro tu půl hodinu máme, co? Máme nějakých 25 minut nejmíň, tak už jenom chvilku. Já už to tu nezvládám. I když čekal jsem, že se budu bát víc, tím nechci nic přivolávat, zůstaňte všichni zalezli ve svých dírách a norách a v čem všem, v tělech jiných lidí. To bych spíš čekal tady od té hry. Tam jsou další počítače. Nemůžu jít prostě na internet a někoho si zavolat, ale oni všichni chtějí heslo. To mi neříkejte, že když tady můžu najít dispečerskou kartu někde, bezpečnostní, a různé poznámky, nějaký spisy pacientů, co mají být někde utajený, že nenajdu blbý jedno heslo na počítač. Ježiš, tam dolů, tam je ta tma, ne? Tam jsou ty sklepy. Tak to si trhni. Tady byl zase někdo na vozíku a pak odkráčel. Jako fakt, ne, to vedou stopy ze zdola. Ze zdola, pane bože. Ne, tenhle mrtvej asi sjel po schodech a pak to někdo tady rošlapal. Tyhle už jsou moje teda, ale tam ty, co vedou tamtud, nejsou moje. Vidíte, jaký jsem detektiv? Detektiv Colombo? Už je zase v akci. Příběhu se můžu ohlédnout za sebe. Kvěčkem nebo Ečkem. Ježišmarja, on jde po mně, že jo? Já si říkal, proč mi říká, že se můžu příběhu ohlídnout. Proč mi to říkáš? Proč bych se ohlížel příběhu, akorát se zmátnu. Zběhnul tam někam? Jo, když tak se schovám na záchod, to je dobrý nápad. Tak buď tam zalezli, jo, prosím tě. Na tebe nemám nervy teďka. Mě tamhle vyděsil ten kripl. Halo? Zdravíčko, pane. Pánové, vy jste tu dva. Koukám, že jste si tu užívali. Je tu plno much. Tak nemáte pro mě baterku, když jsem tady. No prosím, když to říkám. Hodný, hodný jste. Mně se zavřeli dveře, já jsem je nezavíral. To se mi nelíbí. Ježiš, mi tady budeme určitě utíkat, až vylezu. Já asi nechci. Ale já musím dojít k dalšímu saveu. Jinak to nepůjde. Jinak to budu muset příště uběhat znova. To se mi vůbec nechce. Já otevřu pomalu. Haló? Je tam někdo? Nedaj tam furt tu ruku! Já si vždycky leknu. On je černej? Nebo ne? Se jménem CC Kuzdiprd může být cokoliv. Může být klidně Aziat. Haló? Já tam nechci. A do sklepa nechci už vůbec, to už radši půjdu tam, za tím chlápkem. Tak, prohledáme to tady. Asi bych neměl být tak hlučnej. Zdravíčko, Sjedek, witness. Já se schovám. Půjde někdo? Můžu vylézt tady na pána? Pane, uhněte! Prosím vás, já taky potřebuju! Já nutně potřebuju! To se mi stává furt, vždycky potřebuju na záchod a sedí tam někdo mrtvej. Se dostává častěji, než bych chtěl. Haló? Já se schovám do tý vpravo, kdyby po mně šel. A tyhle zavřu a on bude muset otevřít všechny... Ježmara, proč tak s tím mlátí? To je jedno. A on bude muset otevřít všechny tři. Haha! Jsem to ale vyčuraný. Další generální tajemníci UVKSČM. OK. Haló? Pane? Pane, kam jsi to zalez? Já jdu sem. Jo. Píp! Zavři! Jo! Jde to zamknout? Nejde to zamknout. Haló? Vylez pán? Pán tam asi našel něco zajímavého, to je dobře, si tam čte noviny možná. Je tu nějaká baterka, ne? Je tu nějaký terminál, který mám zapnout asi? Pán taky nemá nic. A můžu se schovat do skříně. Ten hajzl se může v tom případě. To nevím, co mělo být, pardon. Já mám nějakou dobrou náladu na to, že hraju hororovku, co?
Čekali jste to horší? Já taky. Ale až na mě vyběhne, tak se to změní. Já to zapnu a počítám, že přijde za mnou, tak já se schovám do té skřínky. A tady jsou kamery, můžeme sledovat kamery. Co pak se tu děje? Tam určitě uvidíme něco zajímavého. Nejspíš až to spustím, tak tam bude nějaký skript. Tak se podíváme. Jdem to spustit. Co pak tady rozjedeme? Outlast? Můžu se rozlížet? Můžu se rozlížet. Tak před barákem se nic... Oh, tamhle je ten kněz pošánej. On ví, že tu jsem. Ne! Proč mi to dělá? Ne, někdo jde! Pane bože, já jsem tak vyvarovaný, nelez sem, já tu nejsem, já byl hodnej. Kamo? Bože můj, proč to ten kněz udělal, já myslel, že je kámoš. Jo, byl jsem tady, nelez sem. On zkusil tu druhou, neskoušej tuhle, prasáku jeden. Oh. No dámy a pánové, byl tu safe, my si to příště rozehrajeme od té části, kdy on přijde. Takže příště už tady bude takový akce a takových nervů. Já se na to fakt netěším. Víte co? Když se to tu savelo, tak já klidně můžu vylézt ven. A nechat se vynervovat, protože už vím, že bude konec, už máme přes půl hodiny. Už máme nějaký... Kolik? Kde ten chlap? Někam zales. A kam já mám jít? Restartuje generátor v suterénu? Proč mi to děláte? Proč? Já mu uteču. Ohlínu se, nejde za mnou. Dobrý. No, suterén, výborně. Ale vzhledem k tomu, že jsem suverén, tak se přece nebudu bát jít do suterénu. Stejně jako se suterén nebojí jít do suverénu. Prosím, že jsou tohle ty pojistky a nemusím dovnitř, děkuju. Tak nic. Nedaj tato ruku, ty hajzle jeden. Tady je nějaký světlo. Ukaž to. Jo, dobrý, tam nic nevede. Já to nechci moc zapínat, to zbytečně. Ohoho, škvíra, nazdar, tlusto prde. Ne, chodby. Proč mi to děláte tohle, proč? Není to tak tmavý, jak jsem myslel. Já myslím, že v tom suterénu je úplně tma. Tak si vezmeme dokument a počteme si. Zase nějaké zajímavé lékařské keci. Fajn. Já vlastně, když budu to čtení stříhat, tak se nám to video celkem zkrátí. Myslíte na to, na co já? Ano. Já se podívám ještě sem. Haló? Tam nikdo není? Tomu se mi nechce věřit. Když vypnu to noční vidění, stejně se mi vybíjí baterka. Já teda nevím, proč bych bez nočního vidění tu kameru nasazoval. On si asi píše nějaký poznámky, když něco vidí. Přeskočit překážku současně při pohybu vpřed. OK. Tam skočit. Tak jdem. Mám 5 baterek. Co to je za zvuky? Tu někdo je? Haló? Já vás tak nemám rád, hoši. To je ono! To je ono! Není? Oh, já myslím, že už k tomu jdu a ono je to nějaký... průchod. Můžu tam přelíst? Můžu zapnout? Asi můžu. Haló? Oh, došla mi baterka. Já si říkal, že najednou vidím ještě hůř. Zase si myslel, že už to není možný. Tak já to zapnu. Zapínám to? Zapněte 2 benzínové čerpadla. Nahoďte hlavní jistič generátoru. A co to je tohle? Oh, tohle je ten hlavní jistič, takže já hledám 2 benzínové čerpadla. No výborně. Oh, další pán bez hlavy, zdravíčko. Potkal jsem pár takových jako jste vy. Byli jste si podobný v obličeji. Oh, tady jsou nějaké dveře. Já furt říkám oh, protože mě vždycky něco zarazí. Proto jsem nepoužil tenkrát jeden díl toho Bioshocku, protože jsem furt akorát říkal, oh, tady je úplná tma, aha. Že jsem akorát na všechno říkal ou, oh, tak jsem to pak musel přetočit. Pamprum! Ne, co to bylo za zvuk?
Nazdar, nazdar. Otevřu to. Je to tma? Je to tma. Ale tady, já zavřu. Tam se, určitě sem někdo přijde, protože jsou tu zase skříňky. A doufám, že nevyzkouší zrovna tu jednu, kde já budu. S tím cápkem tamtím jsem měl štěstí, ale to bylo určitě naskriptovaný, aby schválně šel do ty druhý. Tak já to zapnu. A rychle do skříně. Ne, kde je skříň? Jo, tady. Byl safe? Já ani nevím. Slyšíte to? Moc jde ten tlusťoch. Ne, to někdo dveře se snažil vyrazit asi, co? Je tam někdo? Já vylezu. Ne! Tak ne, tak já nevylezu. Dobře. Už jste uvnitř? Vypadá to, že jo. Když jsem zavřel jenom jiné dveře, co mu trvalo tak dlouho? Jo, už je tady někdo. Haha. Jo. Někdo s palicí. Nechoď sem! Otevři jinou. Otevřu tu vedle, hned. Ježišmarja, neskoušej jich víc, prosím. Zkoušej to ob jednu, víš co? Takej kompromis. Můžeš. On jde pryč. Dobrý. Ne, ho furt slyším. Hajzl jeden. Jseš pryč? Já jdu ven. Jo, není tady. A je tu baterka. Výborně. Tak, to byla jedna věc. Teď musím najít tu druhou. Ta by měla vypadat stejně, jestli jsem to pochopil. A kde je ten chlap? Teď tady byl. A odkud jsem přišel já? O, on je tamhle. Ale to je blbý, já tam asi musím jít, co? Ne, odtamtud jsem přišel. Ty zvuky. Já jsem... Neviděl jsi mě, že ne? Dobře. Já jsem přišel... Odsud. Dobře, dobře. Tak já fakt mám jít za tím chlápkem, to děláte asi srandu ze mě. No tak jo. Tak halo? Aaaa! Schovám se tady. Nejsem tu. Vidíš mě? Ježišmarja, já mám taky nervy. Ale mně se to furt neuložilo, já už jsem od posledního saveu ušel docela dost. Kdy se mi to uložilo? Když jsem zmáčknul tam tu první věc, co? Halo? Vrátil se dovnitř nebo šel někam jinam? Já nevím. Jdem dovnitř. To bude ještě zajímavý tohle. Snad se mi to uloží, až zmáčknu to druhý. Aaaa! Já se zaselek vlastní ruky! On se někde dobejvá. Dobrý, dobrý. Baterka. Výborně. To jsou další dveře. Tak já jdu kus dál. A snad se nám podaří něco konečně urobit. Haló? Nejde za mnou ještě furt? Já mám jít asi ještě kousek dál. Pane bože, kolik je tady cest? Já se podívám sem dolů. Je tady ta, to, co mám zapnout? Není. A pán je? Někde? Není. Dobrý, dobrý. Tady je zamčeno, takže já mám jít zpátky. Jestli tady na mě vylezeš, ty hajzle. Dobrý, furt tam není. Mně dochází baterky, ale hrozně rychle. Já se tady raduju, že mám 6 baterek. A oni jsou hned pryč, tato mi vydržela snad 2 minuty. Tady to je, určitě, že jo? Jo, něco tu je. Nemlač s tím tak. Jo, já vlastně můžu i zavírat potichu, co? Pardon, tak to byla moje chyba. Ne, co to je za zvuky? Kde pak je nějaká skřínka nejbližší? Jsou tu skřínky? Ne, mě už došla baterka. Bylo rychlý. Jo, tady jsou skřínky. Takže já to rychle zmáčknu. A nazdar. Šop, on sem přijde určitě. Zavřel jsem za sebou, abych poznal, kdy už jde. Já nevím. Ale neuložilo se to. Proč se tu tady chvilku počkám? Protože tohle se mi vůbec nelíbí. No jo, už jde.
No tak pojď, už jsi tu? Jestli vlítne do té skříňky, tak se zblázním. Je tu, viděl jsem stín. Haló? Ale nevidím. On zkoušel skřínku, ale ne tu mojí. Neskoušej tu mojí. Odešel do nebe, přesně tak, jsem pryč, jsem v nebi. Já už lítám vysoko jak pták. Víte, kterýho ptáka jsem myslel. No. Já teď musím k tomu hlavnímu spínači, doufám, že už jsem zapnul všechno. Restartujte generátor v suterénu, to mi nic moc neříká. Tak pane. Vy jste nějaký moc zlobivej. Co já s váma udělám? Už vím. Budu mluvit jako úchyl. To zvládám očividně dobře. Co to je za hluk? Proč mi pouští takovouhle hudbu? Vlastně můžu nahoře na tom čase sledovat, jak dlouho mi cirka vydrží baterka, co? Haló? Jste tu, pane? Asi tu není. Tam je! Do řiti. Já to prostě zapnu. Jo? Zapněte! Co? Ona zbývá jedna věc ještě. Ne! On je vidí! Ne! Nazdar! Měj se! Čau! Nazdar! Ne! Skřínka! Neviděl jsi mě? Ne, on mě vidí! Ha! Kruci! Kruci dál! Nazdar! Měj se! Já to nedávám! Dámy a pánové! Já umřu! Já tady umřu! Kde bylo to přeskakování? Jo, tady bych ho mohl ztratit na chvilku. Ne, já jsem měl zabouchnout dveře radši. No, to je výborný! Jdi někam! To už ani není strašidelný, akorát mě sereš. Rychle pryč! Zaběhnu tady dolů, že jo? Zavru dveře. Dveře! A kam se tady schovám? Já se tady nemám kam schovat. Kde jsem? Tady. No já se ptám, ani já nevím, kde jsem, ale už. Jsi blízko, jsi tak blízko. Já jsem někde úplně jinde, kamarád. Nelez sem! Já už jsem agresivní na něj. Ale protože on má palici a já ne. Chápete to? Tady už jsem byl, že jo? Tady baterka nebyla. Já se budu plížit. Jestli na mě zase vyběhneš. Doufám, že se mi postupně doplní ten život, že když mě majzne třeba po třetí, že hned nelehnu, protože... Já vážně potřebuju se dostat na nějaký třetí místo. A já netuším, kde to třetí místo je. Haló? Kde je ten pán? Zase mi došla baterka. Pane? Jste tu, pane? Kde jsem ještě nebyl? Měl jsem si to hlídat, já myslel, že jsou jenom dvě ty věci. Tamhle jsem byl, to byla ta první věc, tohle je druhá věc, teda... Třetí věc by měla být někde tímhle směrem. Asi tady. Ne, odsaď jsem přišel. Takže tam, na to, tam tím směrem. Jo. Ne. On mě vidí, nevidí, nazdar, zdrhám, čus. Já se schovám na to samé místo. Bude v řiti, protože už vím, že tam to nedává. Ne, on vlastně tady vykopnul ty dveře. Ha, ale zmátlo to stejně, i když už byl vykopnutý. Ne, ne, zales. Nešlo to nikam dát, o čem to sakra mluvíš? Dobře, jdu za ním. Jdu za ním. Já to nechci ukončovat. Já chci dojít k saveu. Protože save byl předtím, než jsem zapnul ty dvě věci. Já vím, že to opakuju furt dokola, ale chápete můj problém, dámy a pánové, chápete to? Pane? No! Proč? Jdi za mnou? Mě tady vyplýtám tolik baterek. Já půjdu po tmě. Budu jako Ladislav Potněšil. Akorát, že nebudu šít. Vidíte, jak já to hraju dlouho? Sám sebe překvap... Já půjdu celou dobu za ním. To je skvělý nápad. Aspoň uvidím,
No nevím, jestli je to skvělý nápad, ale aspoň uvidím, kam on jde. Aha. Už jsem ho ztratil. To moc dlouho netrvalo. Příště zaběhnu sem pod postel. Jo, aspoň budu blíž. Proč já chodím co nejdál můžu pořád? A mně se vybila baterie, on je tamhle. Tak já ho obejdu zprava. To je skvělej nápad. Chodí rychlejš než já, Heizy. Kam jdeš? Nechoď za mnou. Ne! Neviděl. Já mám jít sem, co? Ne, tady už jsem byl. Já jdu do skřínky. Já nevím, co mám dělat. Vypadni, chlape, dej mi pokoj. Tady jsem byl poprvý. Po druhý jsem měl jít tam doprava. Kudy vede cesta? Feed Tomáš Klus. Takže, pane, krucinál, žádám vás slušně. Dejte mi do řiti klacek. Ne! Nečum sem. Jsem vidět? Ne, jsem ve tmě. Dobrý. To je teda jedna cesta. Feed Tomáš Klus. Proč to říkám? Kam jdeš? Haló? Ne, ne! On je tady. To jsem já! O, nová cesta! Já ji objevil náhodou! Jo! Ne, odsaď jsem přišel. Ne, proč? Musím mi dát chvilku pokoj, abych se mohl zastavit a zorientovat, kde jsem, jo? Prosím. Chceš to? Je to tak, nemám rád. Já už se těším, až budu nahoře. Támhle! Utíkám pořád. Tahle to není. To už jsem zapnul. Ne, on jde zase. Jo, on jde ale směrem tam. Tak dobrý. Takže tudy! Že? Haló? To je ono! Dámy a pánové! Aleluja! Já musím pod postel, ale potom. Šup pod ní. Šup pod postel. Pod postel! Haló? Nechoď sem. Prosím. To byla třetí věc, to byla poslední věc, pane bože, já jsem tak natěšený. Adrenalin úplně na maximálním levelu. Nejdeš sem, že ne? Ne, já jsem nechtěl vylézt, tak doufám, že nejde. on sem jde. Kruci. Jo, je tady, pane bože, já si ho nevšim. Když máčknu jakýkoliv tlačítko směrový, tak teď vylezu. Podíváš se pod postel? Nedívej se pod postel. Jo, nepodíval se! Ježiš, já měl nahnáno teďka. Samozřejmě, že jsem odešel do nebe, co jsi myslel. Teď se mi vybije baterka. Takže já ji radši přebiju rovnou. Ať s tím nemám pak problém. Jdu to zapnout. Teď si mě klidně naháně jak chceš, protože já uteču zpátky. Už to jde. Rychle zpátky. Přelez to! Nazdar! Nazdar, měj se tady, krásně. Mám tě rád. Ne, kde jsem? Jo, tady je ta škvíra, jo. Fuj. On už lez za mnou, že jo? Slyším tu hudbu. Ne, vzdal to. Tak, pak je to dobrý. No. Šup ven, rychle ven. Uložilo se to. Ukládá se to teď, dámy a pánové. Nazdar. Konec, jestli se vám to bude líbit, tak se vrátím, ale já už to nezvládám. Já se podívám ještě kus nahoru, zatímco se s váma loučím. Tady někdo určitě sleduje tou kamerou. Ona se vážně otáčí na mě. Jo, tak když myslíš takhle, tak já udělám přesně to samý. Ne, to jsem nechtěl. Už tady udělám hovadiny. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete další Outlast, tak napište. Když jsem zvládnul tohle, tak už zvládnu všechno. Já si věřím. Dostaneme se kus dál. Nevím, jestli to dohraju teda, jestli vás to bude zajímat. Ale cítím se fakt dobře. Mám radost. Pokud jste tu poprvé, budu rád, když dáte odběr, abyste slyšeli víc mých vyděšených skřeků a že jich dneska bylo hodně. A napište nějaký hezký komentář, protože já si rád počtu. Můžete mi doporučit i nějakou jinou hru. Další hororovka na pořadí, pokud do té doby nebude další Outlast, je Alien Isolation, jak už jsem sliboval. Na to se těším snad ještě víc
a to je mnohem méně strašidelný než tohle. Takže já myslím, že v tomto budu naprostej expert. Lovu zdar!